Celong, neboli velké ceny českého turfu, se představí Kínu. Ta patří letos k špičce tříletých klisen. Jak si povede proti starším soupeřům? Určitě to těžký. Zvažovali jsme, jestli dohlásíme tady do toho dostihu nebo do slovenského Sandledgeru. Myslím si, že kdyby to bylo v Praze na 2-6, tak myslím, že může i překvapit mezi tady tou společností. Samozřejmě, že to bude těžký, ale kobyla je v pořádku a podle mě ještě jde furt nahoru, že ještě tam nějaký prostor ke zlepšení pořád je, tak doufám, že to ukáže. Posledně vlastně vyhrála v Bratislavě, tam ukázala zlepšení, takže může třeba pomýšlet někam na tabulové umístění třeba. Já si myslím, že jo, podle mě potřebuje jako byla, aby byl hodně poctivý dostih i tady jakoby na té distanci a ona tam tím, že jako sválá si vzadu pěkně v klidu, tak pak ukáže ten svůj konec takový táhlej. Pokud to bude poctivý, tak si myslím, že tam může překvapit.